No, musíte pořádně zabrát. No, vidíte. Jak jste to ovládli. Jo, a já potom nejde. To je úžasný. Budeš ti zůstavit. Ale pod jakým tlakem tam ta voda musí proudit? Musí proudit. Co? Nic moc, jo? Nic moc, protože byla velkou pachu. Velká pucha. Stačí jedna vrstička té vody. Až potom přijdem do úřadu, tak vám ukážu, že jsem si teďka udělal na minulý rok skvělou PFku tady s tou koulí, když bylo nádherný počasí.